práce filmového architekta obnáší vytvořit pozadí za hereckou akcí a pomocí tohoto pozadí navodit pro diváka atmosféru, která koresponduje s příběhem toho filmu nebo toho seriálu. A obnáší to nejenom vyhledání lokací a motivů, kde se bude točit, určení, které motivy se postaví v ateliéru. Znamená to potom ty dekorace navrhnout, které se staví v ateliéru, a určit, jakým nábytkem budou třeba jednotlivé byty nebo dekorace zařízeny, od skříně až vlastně po lžičku na kávu. No tak vzhledem k tomu, že se jednalo o 80. léta, měli jsme kopírovat vlastně nedalekou historii, tak to nebylo komplikovaný. A je to ještě zjednodušený i o to, že nějaká předloha už je navržená, takže svoji kreativitu bych měl potlačit a skopírovat to, co moji předchůdci připravili pro pozadí za koncertním vystoupením anebo třeba za natáčením videoklipu Kroflíky lásky. To byl druhý případ, kromě koncertu v Jihlavě, ještě natáčení videoklipu písni Kroflíky lásky. Já jsem viděl fotky toho originálního domu, ale možná, že je nás pár, kdo to v republice viděli, takže jsme se na to vůbec nevázali a my jsme potřebovali spíš navodit tu dobovou atmosféru, nikoliv reálnou pravdu. Takže jsme vybrali dům, který není nepodobný reálnému domu Ivety Bartošové, akorát je možná trochu větší a trošku v jiném kontextu sousedů a tak dále. No. Vím, že byl problém s dobovou elektronikou, protože měla vypadat jako nově, zánovně a funkční, třeba Walkman a televize dobový. V těch televizích jdou ještě příspěvky, na co se ty diváci nebo ty herci, na co se dívají v té televizi. To se tam musí jakoby pustit, náš natočený příspěvek. Některé ty televize z té doby nejsou kompatibilní s nějakou reprodukční technikou, která by si rozuměla s tou televizí. Takže to byl trochu problém. Člověk musí být pečlivý v dotahování těch dekorací a mít na paměti, že je spoustu diváků, kteří si rádi rýpnou. Podívej se do sluníčka. To světlo, které vidíš, ze sluníčka tobě na nos, doletí za 8 minut. Já jsem první scénáře dostal asi někdy na začátku loňského roku a začalo se točit na podzim, takže postupně ty přípravy zintenzivňovaly, ale určitě půl roku dopředu a potom tak jako čtvrt roku natáčení. Já si myslím, že bezmála téměř rok to pobralo minimálně aspoň přemýšlení nebo zamýšlení se nad tím projektem. Projekt byl výjimečnější maličko v tom, že tam bylo spoustu lokací, spoustu motivů a spoustu přejezdů během toho a málo natáčecích dnů. A během toho dne to byl hrozný fečák, když se museli stihnout 2-3 lokace a ještě mít připravený, ještě zlikvidovaný, takže ta praktická stránka byla taková komplikovanější v té rychlosti té produkce.